Dneska si představíme jeden z dalších výrobků firmy DJI. Jedná se o DJI Osmo Mobile a neplastí to s DJI Osmo nebo Osmo Plus. Jo, to je v tom rozdíl. Rychlý unboxing vám ukážu, protože já už jsem to vybalil a samozřejmě už jsem s tím natáčel, jak jste asi si všimli na YouTube, ale k tomu není co. Krabice. Pokud si to objednáte v setu s další náhradní baterkou, tak na té krabici bude ještě přivolána tahle krabička, v čem byla baterka navíc jedna. Když tu krabici vybalíte, vypadá to takto. Takhle vám to otevřu, takhle se to otevře. A tady v tom prostoru bude schovaný obal na celé to DJI Osmo. Tady v tom je to uložené. Tady pod tím, když se to takhle otevře, bude schovaná baterka a nabíjecí kabel. To je vše, co vlastně v tom balení je, plus návody, ale není tam v češtině návod. Plus samozřejmě silika gel a obal, v kterém byl stočený kabel. To je vše, co vlastně v tom balení je, proto ten unboxing je zbytečný, si myslím. Není tam nic zvláštního. Takže to dáme bokem. Před chvíličkou jsme si ukázali, co je v balení, takže tohle, tam budete mít vlastně solo, tu brašnu já už mám v tom nabalené věci, jo, ale vy budete mít prázdnou a v ní je schovaná vlastně ten gimbal, plus tam budete mít tenhle ten nabíjecí kabel, je to USBčko a na druhé straně 3,5 jack, hned vám ukážu, co s tím. A to je vlastně vše. Já už jsem si potom do té brašny schoval druhou, toto je baterie vlastně, tak to vypadá ta baterie. Já mám dvě teda, protože jsem si koupil set s dvěma bateriemi. Nabiju, nosím sebou. No a to je vše, co k tomu dostanete. Obal, toto a kabel. Plus teda tu baterii navíc, pokud si koupíte set s baterií navíc, což doporučuju. Pro představu, celý ten set, tak jak to vidíte, i s tou baterií navíc, vyjde na rovných 9000 Kč z daní. Takže není to až taková hrůza, jako že by se zdálo. Tak, hned první věc, kterou vás upozorním. Tento jack strká se tady zepředu do toho a strčíte to do počítače nebo do nějaké USB nabíječky nebo prostě do nějakého USB portu a tím se to nabíjí. Není k tomu, nebo nedostanete k tomu normálně v originál balení, nevím, jestli je to jako příslušenství, ale myslím si, že ne. Externí nabíječku, to znamená, dá se to nabíjet pouze ta baterka v tom zastrčená. Jo? Přes tenhle 3,5 jack toto. No a teď problém je, že vlastně buď si musíte myslet na to, že nosit sebou někde nabíječku, protože samozřejmě, když to budete nabíjet z notebooku nebo z nějakého jiného zařízení, nevím, USB hubu a podobně, tak se to bude nabíjet trošku pomalej. Takže první, co bylo, tak jsem si doma koupil, tak jsem si teda sehnal nabíječku ze starého telefonu. Tu jsem si tam vložil do té tašky, nosím to sebou pro případ, že prostě abych kdykoliv mohl nabíjet a nemusel přemýšlet nad tím, že si mám vzít nabíječku z telefonu třeba, abych to měl jak nabíjet. Tak. To je vše, k ničemu jinému tady ten kabel neslouží než k nabíjení. Takže já si ho tam schovám zpátky. Pak začnu teda hned jedním trošku drobným negativem. DJI, nevím, jestli došla látka nebo co, ale předvedu. Poskládat tohle do té tašky je dost problém. Takže nejdřív si to takhle srovnáte. Jo, jakoby do jedné osy. Zasunete nejdřív tady tu rukojeť. A pak to tam vidíte, tohle jako úplně hodně natěsno, opatrně zatlačíte a pak se to dá teda zapnout. Jo. Je to takové dost, jakoby, neforemné. Mohli tu tašku udělat do 3 cm delší, bylo by to pohodlnější to vkládání. Tak, takže tašku s příslušenstvím dávám bokem. Zajímavá věc, nebo takhle, zajímavá věc. Dostanete k tomu ještě toto bokem, to si tam pak navlečete. Je to, aby vám to nespadlo z ruky, když budete dělat ruční záběry. Líbí se mi na tom to, že přemýšleli nad tím, že to budete třeba i v rukavici utahovat, tak je tady taková jednoduchá
jednoduchá sponka plastová, kterou si to pak jednoduše můžete přitáhnout k ruce. Jo, a samozřejmě jednoduše povolit. Jo, to je asi vše k té základní výbavě a teď si něco řekneme málo tady k tomu zařízení jako takovému. Když to přijde poprvé vám domů, že jo, vybalíte to, obvykle ty baterky jsou úplně vybité. Takže nejdřív nabít baterii. Baterie, jak jsem říkal, asi nabíje jenom v tom. Tady dole normálně otevřete čudlík, zasunete baterii, zavřete. No, co je? Tak, zavřete, zajistíte, připojíte jack a nabijete. Nabijete do plna. Když to budete nabíjet, poznáte to tak, že já vám to ukážu. Ukázka nabíjení, mám to strčené v zásuvce, v adapteru, dám to sem. A vidíte, rozblíká se na chvíličku obě ty ledky. Tady ta vám teď zhasne. A tahle vidíte z červené pomalu do zelené. A zase. Ten čas, postupně kdybyste se na to dívali, tak vlastně to ze začátku to mrká rychle a pak se to prodlužuje a prodlužuje a prodlužuje, až to zůstane svítit ta ledka zeleně. Jakmile svítí v zeleně stále, tak máte nabito a vlastně můžete používat. Pokud vím, ukážu vám to, když je to připojené na nabíječku, nelze toto používat, není to funkční. Jo, takže bohužel nelze to provozovat z nabíječky, jde to provozovat pouze z baterky. Zapíná se to tady na boku, když to teď zapnu, jo, vidíte, ani zapnout to nejde. Tady prostě se to zapne tím, že se to potáhne směrem dolů, ten vypínač, nejde to ani zapnout. To znamená, nejde to provozovat z nabíječky. Považoval bych to za lehké mínus, protože když budete chtít dělat třeba 24 hodinový časozběr nebo nějaký delší, tak máte smůlu, nejde to. Nejde to udělat v kuse, protože to nejde udělat z nabíječky. Takže odpojíme nabíječku a vrhneme se na nějaké ty praktické věci typu baterka. Nikde moc se nedočtete, proto vám to řeknu. Baterka vydrží plus minus 4,5 hodiny. Záleží na teplotě samozřejmě a na tom, jak se k té baterce budete stavět. Ale mám vyzkoušeno, že v minus mrazu, v minus 13 jsme natáčeli 4 hodiny bez problému. To vydrželo na tu jednu baterii. Tak, doba nabíjení baterie hodinu, hodinu 5. Podle toho, jaký si pořídíte silný ten adapter, doporučuji 2A. Když budete mít 2A, tak za hodinu to nabijete bez problému. Což je výborné, protože v tom případě jednoduchou matikou zjistíte, že vám stačí dvě baterie. Jedna jednu baterii víc jak, nevím, 4 hodiny natáčíte a druhou baterii za hodinu máte nabitou. Takže se dá dělat takový ten koloběh. Nevýhoda je, že když nabíjete baterii, neumíte používat ten přístroj jako takový. Takže to je, co se týče baterií, výdrž a doba nabíjení. No a samostatné DJI není nějak složité na ovládání, je to víceméně gimbal do ruky. To znamená otočený gimbal z drona. Vyvážení ve třech osách. Nemá 360, má 330 stupňů. To znamená, tady je zarážka, ale myslím si, že pro to natáčení bezproblémové vám to stačí. Jo? Takže takhle vyvážení, takhle má vyvážení a takhle má samozřejmě vyvážení. Takže to, na co jste zvyklí jakoby z dronu, 3 osa stabilizace, je to super věc. Tak, teď si ještě řekneme, to je vlastně vše, co k tomu můžu říct jakoby k mechanické části. Teď ještě tady toto. Tady ten čudlík, když sem dáte, to je jenom krytka, tak samozřejmě jde to přichytit na stativ. Jo. Řeknu to rovnou, oni k tomu nabízejí stativy original DJI. Mám pocit, že stojí kolem 17-18 stovek a pak ten stativ se stává ze 3 dílů. No celé vás to vyjde kolem 2,5 tisíc ten stativ. Řeknu to rovnou, dá se to udělat s klasickým stativem. Klasickým stativem na foťák, který mám už doma běžně, mám dneska kde kdo, stojí pár korun. Normálně sundáte ten nástavec, klasický nástavec a takhle ho k tomu přiložíte.
na pár otáček, není to naplno, protože jak vidíte, ta rukojeť je jakoby kosená, takže se to dá dotáhnout a drží. Můžete to takhle mít připnuté na klasickém stativu a můžete dělat snímky ze stativu, když budete dělat panorámy a tyhle ty věci. Takže nepotřebujete k tomu vyloženě originál DJI za, řekl bych, neslušné peníze. Stativ, dá se to připojit, jak vidíte, k běžnému stativu na běžný foťák. Jo, není v tom jediný problém. Takže, když to vybalíte z krabice, poskládáte si to, dáte baterii, nabijete ji, jak jsme si před chvílí ukázali, tak vlastně můžete ten přístroj jako takový začít používat. Rychle k tomu. Zasunete tam, vezmete svůj mobil, zasunete ten mobil tady mezi tyto dvě drážky. Tyto dvě drážky se tady normálně doprava a doleva se to roztahuje nebo stahuje. Doufám, že to tam je vidět. Jo, takže si to přizpůsobíte svému telefonu. Zasunete telefon. Zasunete ho takhle na volno až tady k tomu. To není konektor, to je jenom opěrka. Až tady k tomu to zasunete z jednoho prostého důvodu. Tady je senzor a ten pozná, jestli tam ten telefon je nebo není. Jo, pokud tam ten telefon, pokud ten senzor máte v aplikaci zapnutý, že se to má používat, tak když tam není telefon, tak to vlastně nefunguje. Není tam telefon, tady se to zapíná potažením dolů a chvíličku přidržíte, zase potažením dolů a chvíličku přidržíte, se to vypíná, jo, takže ukážu vám to. Vidíte? Rozblíkalo se to a říká mi, že tam není, nevyvažuje, nic nedělá. Nemám tam telefon, takže si ho vypnu. Zasunu tam telefon, logicky na telefonu kamerou směrem ven. Zasunu telefon, tady ze zadu. Ops. Chytím a telefon si přitáhnu, ať mi nevypadne. Je to jednoduché. Tak. A teď tam mám daný telefon a teoreticky bych to mohl začít používat, ale ještě se to musí vyvážit. To je jedna z věcí, kterou musíte udělat mechanicky. To znamená, chytíte to takhle rovně, pokud možno, a teď ten telefon bez zapnutého stavu na prázdno dáte takhle a vidíte, musí se vám vrátit. Relativně by se vám měl vrátit jakoby do zpřímené polohy, nemusí to být úplně přesně, může to být lehce tak nebo tak, vidíte sami, že já to mám. Z té strany se mi vrátí, z téhle strany už se mu moc nechce, ale je dostačující. Toto vyvážení se dělá takto, že tady je takový šroubek, ten povolíte a tady to rameno zasunete. Jo, já vám to ukážu, když ho zasunu moc, tak dívejte se, ten telefon už sám o sobě je vyvrácený na jednu stranu. Jo, když ho narovnám, vidíte? To je špatně, v ten moment, kdybyste to zapli, on by to sice vyrovnal motorky, ale hned by vám aplikace řekla, že nemáte předvyvážený telefon, vyvažte si ho. Jo? Takže toto vyvážení se dělá tady, prostě na této páčce, vysouváním a zasouváním. Jo, je to chvíličku si s tím pohrát. Předvedu, jo, já si to teď skalibruju, abych to měl dobře. Takže, tak. Tak super, jo, viděli jste, trvalo mi to 2 vteřinky od doby, co jsem si to rozladil. Prostě si to rameno vysunete nebo zasunete, podle toho, na kterou stranu vám to padá, pak si to dotáhnete. Tím pádem máte připraveno. A teď vlastně zapnete si DJI Osmo Mobile. A on to takhle krásně srovná. Jo, a teď už vyvažuje. Jo? Tak, tady ta LEDka ještě nesvítí, protože nemám spojení s telefonem. Jo? Takže to se dělá už potom, ukážeme si při aplikaci. Já vám teď jenom narychlo vlastně v této funkci ukážu, že takhle vyvažuje. Tady je pak tlačítko pro nahrávání videa, tlačítko pro focení. Nemusíte nic přepínat ručně. A tady toto je joystick. Normálně, když to vidíte, jak s ním pohybuju nahoru dolů, nebo doprava, nebo doleva. Jo, normální joystick, s kterým takhle můžete hýbat
a ten telefon se vám naklání a pracuje. Tak řekneme si něco k samotné aplikaci a vlastně prvotním spojení. Takže máme zasunutý telefon, připravený, komunikuje to přes Bluetooth. Takže zapneme tohle z toho DJI Osmo. Tak svítí nám zelená, že jede, ale tady nám nesvítí modrá, není to spárované. Takže na telefonu si zajedeme do nastavení. Dáme Bluetooth. Bluetooth hledá zařízení, jdeme se podívat a už je tady DJI. Už je to Osmo Tony. Já jsem si to už přejmenoval, ono se to dá pojmenovat, jak chcete. Takže kliknete, že ano. V ten moment, když vy to děláte poprvé, já už to spárované jsem měl, tak se vás to ještě zeptá, potvrďte spárování, vy potvrdíte, pak vám naskočí toto a rozsvítí se modrá letka. To znamená, že máte spojení. A pak už to budete mít na pořád spojené a už to nemusíte řešit. Takže to je jenom při prvním zapojení. Potom potřebujete mít nainstalovanou aplikaci DJI Go. Ti, co lítají s dronama od DJI, už tu aplikaci DJI Go mají. Upozorňuji DJI Go klasickou 3.1.1 verzi, ne tu čtyřkovou. Na čtyřkové verzi Osmo není, jo, žádné. Takže DJI Go, tu starší aplikaci, dívejte se. Mám DJI Go a mám i čtyřkovou, protože lítám s Phantom 4. Takže můžete mít klidně obě dvě aplikace, nemusíte se bát na jednom telefonu. Spustíte si ji, jakmile máte spárovaný telefon. Ona chvíličku najíždí, sama načte, že to je kamera a spustí se vám. Jo, v ten moment máte spuštěno. A jakmile máte spuštěno, tak si řekneme něco k tomu nastavení. Jsou tady, je tady nastavení po levé, pravé straně, nic víc. Tady nahoře je takový důležitý údaj, ukazuje vám to. Nevím, jestli to tam bude vidět, ale ukazuje to tady v procentech stav baterie toho DJI Osma. Kolik ještě máte jakoby baterie. Tady vám ukazuje ikona Bluetooth, že jste ve spojení, jinak by tam byl křížek, kdyby to spojení nebylo. Tady si přepínáte, fotím kamera natáčení, různé režimy. Tímhle tlačítkem červeným můžete kliknout a teď bych spustil nahrávání. Když si to přepnu takhle na foťák, tak bych udělal fotku. Ale to se dá dělat tady těma mechanickýma tlačítkama. Takže přepínání mezi focením a natáčením je lepší než klikat tady na displej, dělat tady těma tlačítkama, tlačítko pro focení, tlačítko pro natáčení. Teďkom tady k té straně jako takové, tady se dají říct režimy pro focení, tady se říká, tady tím tlačítkem můžete zapnout focení nebo zapnout natáčení. Tady tím klasicky přihazujete přední, zadní fotoaparát, přehrávání, tady je potom ikonka, ten žlutý terčík, je active track takzvaný. Postupně si to budeme ukazovat. Takže tady si přepínáte, co budete dělat. A tady máte ty režimy. Takže pro focení režimy kliknu na to, máte single, panoramatický režim a prodlouženou spoušť. To je pro noční záběry, když budete chtít dělat noční záběry, tak si dáte prodlouženou spoušť, tam vám vyskočí čas, zvolíte si, jak dlouho má být otevřená ta clona a vlastně podle toho budete mít fotku. Panoramatickou, single je daný, to je prostě, když to máte neoznačené, tak to je, že vám dělá záběr prostě toho, co vidíte. Panoramatická je výborná, protože kliknete na panorama a můžete si vybrat 180, 330 a nebo tady tu rozšířenou nabídku, když to tak řeknu, že vám nedělá jenom rovnou fotku, ale dělá vám i prostorovou fotku. Dáte třeba 180 si vyberete, tady se vám to označí v tom čtverečku, zavřete si to a teď, když to spustím, tak vám to udělá samo panoramatickou fotku, což je super věc. Takže buď tady tím tlačítkem, nebo tady tím, to už je jedno, spouštím vlastně panorama a sledujte, co se stane. Aniž bych cokoliv udělal, tak vlastně on automaticky se natočí, nafotí a sam vám tu fotku i spojí a vyrobí. A máte panoramatickou fotku, což je super, nemusíte nic dělat vy. Nemusíte přemýšlet, jestli jste náhodou ten snímek moc nepřeložili nebo něco. A vznikne vám panoramatická fotka. Výborná věc.
tak samozřejmě vám udělá i 360, i tu prostorovou, to vám udělá on sám, stačí to jenom. A kamera má tyhle ty režimy normál, klasické video, pak je timelapse a pohybový timelapse. Timelapse. Tak nastavení teda toho timelapsu, vezmeme to od zhora, čas, po kolikati vteřinách se to má dělat fotka. Tady ten druhý čas, jak dlouho se ten časozběr bude sbírat, jo, od 1 minuty až po 300 minut. Tady to generation video, jak dlouhé bude výsledné video potom z toho, hned vám to přepočítá. A triple mode, buď si ho zapnete, nebo vypnete. Když ho máte vyplý, tak je to doporučené, protože to děláte takhle z ruky. A vlastně natáčíte to z ruky za pochodu. To video je takové dynamické, protože to vypadá, že všichni se pohybují rychle, ale vy procházíte kolem ní strašně pomalu, což je super věc. Když to dáváte na stativ, tak si to zapněte, protože když to dáte na stativ, stojí to staticky rovně, tak ty motorky to pořád vyrovnávají a to video je takové vlnité, pořád si vám ten obraz takhle houpe. Když si to zapnete, on ví, že na stativu ty motorky přestanou jakoby pracovat a máte krásný časozběr plynulý. A pak už jenom zmačknete start, tady se to vyzná a běží vám to. Jo? Samozřejmě můžete ten timelapse kdykoliv ukončit potom, jo, já vám to ukážu, mám tam jednu minutu, půl vteřiny, dám start. On se rozjede, tady dole vám ukazuje, odpočítává čas, jak dlouho ještě ten timelapse poběží a kdykoliv ho můžu tady vypnout. Jo, takže já ho vypnu, není důvod ho dělat, to je jenom ukázka pro vás. No a pak je tu druhá věc, jo, v těch modech, a je to takzvaný pohybový timelapse, end timelapse, ten si zapnete a tady si řeknete záběry, to znamená, natočím si to třeba takhle doprava, a teda doleva a řeknu, toto je první snímek a pak si s tím potočím takto, dám, že to je druhý snímek. Pak si s tím ještě potočím a sklopím to. Řeknu, že to je třetí snímek třeba. Tady už si nemůžete říct čas, a tak, nebo vlastně můžete, nastavíte snímky, teď řeknete další, tím next, zase zvolíte interval, zvolíte dobu sbírání, ale tady už se nedá navolit ten triple mod. To znamená stativ. Bere se to z toho důvodu, že tenhle ten timelapse je pohybový sam o sobě, takže tam to není důvod nastavovat. No a dáte start. On vám ho vytočí, vidíte, že nic nedělám, do úvodní polohy, kterou jste si navolili a vlastně za celou tu minutu projede všechny tři ty polohy, které jsem si nastavil. Takže můžu mít i timelapse, který třeba dělá panorámu 300 stupňů. Jo, co zvládne to osmo. Dá se s tím pěkně vyhrát, dají se s tím dělat pěkné záběry, takže to už je na vás. To je jenom o tom, abyste věděli, co to umí nebo neumí. No a to je vše, co se týká jakoby tady těch nastavovacích režimů. Pak je tady režim ten Active Track, zkusím vám to ukázat. To je výborná věc, z toho pak vám budu dělat recenze pro drony a dál a takové věci. Dneska vám to ukázat nemůžu, protože tady toto mám jenom jedno. Kliknete sem. Teď normálně prstem natáhnete přes nějaký předmět. Ukážu vám to, zkusím vám to ukázat. Čtvereček, takže třeba tady přes to. Pustím. A teď, když s tím budu hýbat, tak on ho bude sledovat. Vidíte to? Sám o sobě. To znamená, když si tam nastavím svůj obličej, jo, sleduje to. Celou dobu ten stativ sleduje. Když si tam nastavím svůj obličej, tak můžu pro vás dělat recenze, bude mi to krásně natáčet, sledovat, já si můžu pohybovat, nebo si tam nastavím drona, když vám budu chtít něco ukazovat na dronu a není problém s tím, že mě to bude pořád sledovat, neuteče mi, je prostě ten předmět zájmu z obrazu. No a pak tady klasickým, nevím jestli to je vidět, klasickým exit, ten mod ukončím. A teď vezmeme tu pravou stranu domeček, když na něho kliknu, klasický odchod z aplikace, takže já se tam vrátím, pak tady je
Kamera, jak jsem říkal, nastavení kamery. Hned na začátku video resolution. Tady si říkáte, v jaké kvalitě, Full HD, prostě kvalita videa, 4K a tak dále. Já samozřejmě natáčím v té nejvyšší. Pak je tady vyvážení bílé, když to rozkliknete, je tam automat, pak je tady klasická žárovka, neonová žárovka, slunce, mráky. Jo, není tady nic extra v nastavování, takže si zvolíte režim. Tady u toho blesku máte vyply, zaply, automat, anebo pořád zaply. Tehdy, když točíte večerní snímky, tak samozřejmě si ho zapnete, on vám pěkně osvětlí objekt, můžete natáčet i večer. No a pak je tady mřížka, kde si zvolíte typ mřížky. Jo, to vám rozmřížkuje, ten displej ukážu. Jo, vidíte tady ty jemné čárky, to je, kdybyste chtěli prostě z nějakého důvodu mít přehled o tom, jak to je, já to nepoužívám, protože na tom telefonu snad vidím, kde mám prostředek a kde ne. Takže to je všechno, co se týče nastavení pro kameru. A když si to tady přepnete nahoru, tak se tady dá nastavení pro ten foťák, ale je to úplně to tež. Takže si to nebudeme probírat, je to to samé. Jo? Pak je tady gimbal, nastavení gimbalu. Select mode. Scene mode, tak. Chůze a sport. Takže si vyberete, co budete natáčet, jestli máte chůzi a jdete někde městem nebo něčím, a nebo prostě natáčíte. Jakože ne, co vy natáčíte, ale jak se pohybuje ten gimbal, jestli vy za někým běžíte, protože to se dá natáčet i v běhu. Pak si uděláme nějaké testy praktické venku, to už dneska nestihneme, jo, jak to vyvažuje při chůzi, jak to vyvažuje za běhu, ale předběžně jsem to zkoušel, funguje to perfektně. Jo. Takže tady to jsou scénické mody, pak je tady ten pitch look. To je dobrá věc, když ho máte zaplý, tak vlastně vidíte, že to vyrovnává. Když ho vypnu, tak to vyrovnávat bude, ale jenom jo, vidíte, jenom do určitých stupňů. Je tam takové, jsou tam záškuby, jo. Když to mám vyplé, tak on kopíruje jakoby ve zpomaleném režimu ten můj pohyb. Takže když to nakláním, naklání se i mobil. Jo, takže jsou tam záseky ve videu a tak dále. Takže doporučuji to mít zaplé. V ten moment to funguje, vidíte, nádherně vyvažuje. Jo? No a phone detection, to je ta detekce, to je to čidlo, co jsem vám ukazoval na začátku tady vzadu, že detekuje, že tam je telefon nebo ne. Proč to tam je, řekneme si potom za chviličku. Tak, takže to jsou gimbal mody. A pak je tady poslední záložka a tady vlastně klasické nastavení jako takové, takže kamera. Tady si řeknete tracking, jestli rychlý, střední nebo lehký, to znamená to, jak rychle se to bude natáčet ta kamera, panorama kvality, jo, to znamená, jak rychle bude to video, ten mobil, vlastně když si zadáte panoramu, jak rychle to bude natáčet. Jo, mám nastaveno takto, je to, mi to vyhovuje nejvíc, jo, není tam takový ten trhaný pohyb. Pak je tady, kam se mají ukládat data, veškeré fotky. Takže to si nastavíte, to je na vás, dá se ukládat jak na lokální kartu, teda na lokální disk v telefonu, tak na SD kartu. Pak je tu vyresetování kamery, ale to není potřeba. Tak, takže to je kamera. Pak je tady gimbal, totéž, rychlost toho natáčení, kalibrace. Kalibrace doporučuji, když už byste ji dělali, samozřejmě jak u dronu, perfektně rovně, tohle je dostavené, v perfektní rovině, pak dělat kalibrace. Jo, pak tady máte nastavení toho joysticku, té detekce, já mám teda to AV, to jsou otáčení reverse těch funkcí. Jo, někdo to třeba potřebuje, prostě aby to fungovalo, když dám doprava, tak se nenatačilo doprava, ale doleva. Jo, to je jenom přehození funkcí. Někomu to může vyhovovat, někomu ne, takže nic složitého, žádné složitosti v tom nehledejte. Tady je generální nastavení. Takže tady si pak zadáte to jméno, už máte klasické vlastně generální nastavení, device name, když to rozkliknu, tak si tady řeknete, jak se to má jmenovat. Doporučuji si to přejmenovat, protože kdo si má pamatovat, když se náhodou sejdete dva někde na nějaké akci, tak kdo má jaké číslo, takže já jsem si to pojmenoval podle sebe a je to, jo, je to jednoduché, kliknete do toho řádku, přepíšete data, aplikovat, přejmenováno. Jo?
A pak tady je About, to je o aplikaci a tak dále. Takže to rozkliknete, je tu verze firmwareu a když to rozkliknete, tak jsou tu všechny ty verze, jaké Bluetooth používám, jaký handset a tak dále. Takže to je informace o tomto a battery info. Jaké tam máte zrovna napětí, kolikrát už jsem ji nabíjel, napětí na článcích a sériové číslo. To je vše, co je tady v těch nastaveních generálních. Jakoby. No a pak je tady livestream, že můžete si vybrat, můžete dělat přímo livestreamy na YouTube, Webio a vlastní. Jo? Tak. Takže vyskočíme ven. Vyskočíme úplně ven. No a je tu ještě jedna věc. Doporučuji před natáčením zaostřit. Kliknete kdekoliv do obrazu. Vidíte? Objeví se vám takový trčík a on tam zaostří. Doporučuji doprostřed, on zaostří jakoby celý obraz. Jo, ale dá se tady lehce zaostřovat i jakoby na dané věci, zbytek může být lehce mázlý. A pak, když dáte prst vedle toho sluníčka, tak se dá zvedat a snižovat jas. Jo, posouváním nahoru vidíte, že zvedám nebo snižuju jas. Takže si to můžete takhle doladit. Jo. Tím, že počkáte chvilku, on si to načte, kliknu, tak to zase ten jas vystředí na prostředek, jakoby na ty automatické hodnoty, nebo nějaké univerzální, nebo jak to nazvat. Takže dá se tu i přidávat, ubírat jas takto. No a další věc, a asi poslední, je tady vepředu je tlačítko. Je to normální tlačítko. Já vám budu říkat, co dělám, protože abyste to viděli, tak to tlačítko, nevím, jestli vám to budu umět ukázat dostatečně i s tlačítkem, ale spíš bude stačit, co řeknu. To znamená, když ho zmáčknu a budu ho držet celou dobu, tak si navolíte, to je takzvané držíte režim, kdy si navolujete, v jakém úhlu ten telefon má natáčet. Zmáčknu a dívejte se. A můžu tu rukojeť, vidíte, on se dívá furt jedním směrem a já si teď tu rukojeť navolím. To znamená, když třeba budete vstát a budete chtít natáčet u země, tak si to takhle natočíte, pustím to tlačítko a ten telefon, vidíte, drží tuhle tu polohu. Jo? Takže nemusím se ohýbat, nemusím klečet u země, normálně v pohodlně ze stoje natáčím detaily těsně nad zemí. Jo? On teď vyvažuje, tlačítko mám puštěné, aby to bylo vidět. Takže to je ta funkce, kdy to zmáčknu, držím a teď si nastavím gimbal vůči tomu telefonu třeba takhle, když to pustím, tak vidíte, že v ten moment furt to mám lehce ze šikma a on mě vyvažuje. Jo? A teď druhá věc. Já si to schválně rozhodím, abyste viděli, jak se to vyrovnává, takže já si to rozhodím třeba takto. A teď chcete, aby vám se vrátil do centrální výchozí polohy. Dvakrát zmáčknete, jo, rychle za sebou. Jednou po druhé. Nevím, jestli to bylo vidět, ukážu vám to, zkusím vám to ukázat. Já si ho zkusím rozhodit nějak. Takto. A jo, vidíte, že mám ten telefon teď takhle sklopený ze šikma a dvakrát za sebou rychle zmáčknu to tlačítko. Jednou po druhé. A vidíte, on ten telefon vyrovná do výchozí polohy. To znamená vůči tomu joysticku do roviny. No a pak je to třikrát zmáčknout, to je poslední funkce, kterou to tlačítko má, 1, 2, 3. Vteřinku to trvá, přepínání obrazu a můžeme dělat selfie. Zase 1, 2, 3. A přepneme to na zadní foťák. Takže skoro sem, nemusíte vůbec klikat, dá se všechno ovládat odsud. Jo, tlačítkem držím, nastavuju si rukojeť, když ho pustím, mám nastaveno a natáčím. Když dvakrát takhle kliknu, tak mi ho vyrovná do výchozí polohy a když kliknu takhle třikrát, tak mi přepne kameru na přední foťák, když znova třikrát přepne mě i na zadní foťák. Joysticku, tam kam dávám joystick, tam se natáčí telefon nahoru dolů. Jo. K tomu je to reverzování, co jsem ukazoval v tom nastavení, protože někomu nevyhovuje, že když dám joystick nahoru, tak jakoby dívá se obrázem nahoru. Někdo to prostě chce mít převrácené, že když dávám nahoru, tak telefon se mu klopí. Jo, takže tam je v tom nastavení ten revers. Jo, takže joystickem můžete takhle ovládat. Velké tlačítko mám
zapnu kameru a chci, zapnu i natáčení, ukážu vám to, teď natáčím, normální video, stabilní, a chci udělat fotku, zmáčknu tlačítko a přesto mi udělá fotku a furt jede video. Jo, výhoda, že nemusíte vypínat video, nic, během videa můžete fotit. Jo. A tak samo máte, uděláte fotku, máte režim foťák, zmačknete tohle červené tlačítko a zapne se vám automaticky nahrávání. Takže to je výhoda, to je super, že se to automaticky přepíná na tyhle dvě tlačítka, nemusíte tady ty režimy volit. A při natáčení videa, když chcete dělat fotku, nemusíte to video ani vypínat, prostě zmačknete a vyfotíte. Jo. To je asi vše, nenapadá mě nic, co bych vám ještě k tomu řekl, nebo na co jsem zapomněl. Tady, jak říkám, toto není tlačítko, toto je, se potáhne dolů, je to tu i nakresleno. Potáhnete lehce dolů, přidržíte dvě vteřinky, vypnete, potáhnete znova lehce dolů, přidržíte dvě vteřinky, tím se to zapne. Po případě, pokud vás napadne, až uvidíte tohle video, nějaké dotazy, tak samozřejmě mi napište. Myslím si, že jsem na nic nezapomněl důležitého. Pak už budou praktické testy, ale jak jste už v některých videích, co jsem dělal, viděli, jak už bylo to bruslení nebo východ slunce, tak vlastně jsem zkoušel různé režimy, tak jste viděli, že to funguje perfektně. Jo? Takže už potom jenom dělat dobré záběry. Říct, proč si to pořídit, nepořídit a tak dále. Je to taková lepší selfie tyč, když to tak řeknu, nebo hodně dobrá, protože máte obrazy potom čisté, klidné. Ta selfie tyč se sem dá normálně připojit skrz tady ten šroubek. Dá se to použít i na jiné věci než jenom telefon. Když si vezmete kousek lepící pásky a tady ten senzor přelepíte, tak on si bude myslet, že tam ten telefon je. A můžete do toho upnout i GoPro kameru. Jo, to je důležitá informace, kterou si myslím, já jsem na internetu osobně hledal, jestli to lze nebo nelze, a nenašel jsem rozumné vysvětlení nebo ukázku. Ano, jde to. Normálně ten senzor přelepíte a klidně do toho upnete GoPro kameru. Samozřejmě nebudete mít ty funkce, kterou má ta aplikace, ale bez problémů vám to bude vyvažovat a můžete v tom mít upnutou GoPro kameru nebo nějakou jinou, která se vám tam podaří upnout a bude vám to vyvažovat. A když byste s tím chtěli hodně jakoby vyčurat, když to tak řeknu, tak přilepíte senzor, upnete si třeba GoPro kameru, v kapse si zapnete normálně telefon, on nemusí být v tom uplý, že jo? Spustíte ty funkce aplikace a vlastně ono to bude pracovat tak, jak s tím telefonem. Jo? To znamená, bude vám to dělat ty panorámy, bude vám to dělat tyhle ty věci. Takže to je jedna z výhod, kdy si myslím, že proč si to koupit, že nejste omezení jenom čistě na mobil. Jo? Samozřejmě u těch neoriginálních zařízení, které do toho upnete, tak budete omezení těma funkcema, které vám ta aplikace nabízí, protože samozřejmě nebudete umět spustit, ale na to vyvažování, na ty klasické videa, to bude super, to vám bude stačit. Druhá výhoda tady toho zařízení, není drahá. Není to drahé, je to podle mě na tyhle, když si k tomu necháte udělat držák nebo si nějaký vymyslíte, tak to můžete připnout k modelům jakýmkoliv, autíčka, můžete to mít na přilbě při lyžování, už jsme to zkoušeli, že jsem to měl tady takhle připlé na oblečení a normálně mobil a vyvažuje vám to při lyžování, při jakýchkoliv jiných aktivitách celkem spolehlivě, takže je to hodně univerzální. Další plus, které v tom vidím, je to, že vlastně pokud ty mobily, ono to totiž je rozměrově trošku omezené, jo, takže pokud ty mobily na šířku nebudou moc růst, jo, ukážu vám to, teď vám to mám na maximum roztažené a toto je Galaxy S7 Edge, dost velký telefon, takže ještě nějaká vůle tam je, ale už moc velká ne, já můžu říct, že jsme tam zkoušeli dávat telefon LG 4G s obalem, a to na maximum tam sice vejde, ale to je už úplně natěsno. Jo, takže trošku větší telefon, už by se musela dělat nějaká mezireduce. Není to tak, že byste ho tam nedali, tak tady sevřete něco jiného, ten telefon se vysune víc bokem a na nějakou externí nebo na 3D tiskárně si vytisknete nějaký externí držáček a můžete tam upnout cokoliv, dalo by se říct. Takže jako v tom vidím jakoby výhody, pak v tom vidím výhody ty, že dneska už ty mobily mají celkem hodně kvalitní foťáky a pořád to půjde výš a výš.
Takže výhoda je, že vlastně, když budete vyměňovat mobil, tak automaticky upgradeujete i zařízení, s kterým budete natáčet, a tím pádem ty záběry budou kvalitnější a kvalitnější. Takže to považuji jakoby výhodu, proč do toho jít za ty peníze. Nejste omezení tím kamerovým výkonem, protože cokoliv tam upnete, tak, nebo to zařízení, které tam upnete, tak to vám bude natáčet v té kvalitě, kterou vám to zařízení nabídne. No a teď nevýhody. Je to jako celek, nedá se to nijak rozebrat. Pro ty, co se rozhodují mezi tímto Osmo Mobile nebo Osmo a nebo Osmo Plus od DJI, tak vlastně je tam rozdíl ten, že tady opravdu si to zařízení pak můžete vyměnit a mění se vám i kvalita toho podzařízeného videa. U DJI Osmo klasického se tady pak dá to rozepnout, sundáte tu kameru jejich originální a dáte si tam jejich originální další, třeba kvalitnější. Problém je v tom, že ty další kvalitnější kamery náhradní jsou od 50 tisíc výš, což je neskutečná cena. 50 tisíc jenom za kameru, rukojeť vám zůstává. Jo, tady se to rozebrat nedá, ale vyměňujete si, stejně jak si koupíte nový mobil, tak tím pádem si vyměňujete i to zařízení, na které nahráváte. Takže v tom vidím jakoby výhodu oproti Osmu. Co se týče porovnání, klasické DJI Osmo má 12 megapixelovou kameru s nějakým čipem, teď přesně nevím. Tady ten telefon, dneska hodně používaný, hodně lidí ho má, tak má taky 12 megapixelovou kameru na natáčení i foťák. Akorát ten čip je tam trošičku horší. Jo, to DJI Osmo bude mít větší záběr, širší úhel záběrový a trošičku lepší samozřejmě zpracování toho obrazu a tak dále, protože se věnuje jenom tomu natáčení, když to ten mobil je prioritně určený na něco jiného. Takže trošičku tam ten záběr u toho Osma je lepší, ale měl jsem možnost porovnat i natočené video z tohle telefonu, i video z originál Osma. A můžu vám říct, že jakmile to nepřehráváte na 4K monitoru nebo televizi a natáčíte třeba ve Full HD, tak krom šířky obrazu tam v kvalitě nebylo poznat rozdílu. Jo? No a pak ještě DJI Osmo Plus, tam je kvalitnější kamera, tam se dá dokonce i trojnásobný zoom udělat. Ale co se týče kvality velikosti čipu a 12 megapixelového snímání, je tam pořád stejně. Jo, a když vezmu to tak, že příští rok má nové novinky od jak od Samsungu, tak od Apple, kteří mají mít až 16 megapixelů a mají mít už taky zoom v sobě, ten třinásobný a tak dále, tak vlastně překonáte kvalitu DJI Osma nebo Osma Plus tím, že si tady dáte jenom nový telefon. Takže z toho důvodu já jsem se rozhodl jít do tohle z toho zařízení. Je levnější na prvotní pořízení a dokud to bude fungovat a nerozbiju ho, tak nemám problém tam nahrazovat zařízení a natáčet čím dál tím kvalitnější videa, tím, že si to zařízení stejně v domu pořizuju.